A já jsem si v tu chvíli, já si nepamatuju vtipy a neumím je vyprávět, ano, vůbec ne. Ale jeden si pamatuju, jak se tady někdo ptal na občerstvení, tak říkali, ano, tam dole a tam muzikanti mají koláčky a doví co. Tak přišel do nebe jeden, který neměl vůbec žádný hřích a najednou tam byli dva, Pambu a on. A teď snídají Tatranka, Kofola. Oběd. Tatranka, Kofola. Večeře, Tatranka, Kofola. A ten bez toho hříchu říká, pane Bože, a to tady nedáváte nic jiného k jídlu? A on říká, pro dva se nevyplatí vařit. Takže prosím vás, to je jediný, který si pamatuju teďka, jako za poslední dobu. Ještě vím jeden, ale ten si až po 23. Tak, pane kapelníku, kde já jdu za váma, to se nemůžete, ježiš, ale jak on je vyfešákovaný, dívejte se na to, co vám to tady to si sám žehlíte a i toto, to bych teda chtěla vidět. Jak se jmenuje vaše žena křestním jménem? Jaruška. Jaruška se nažehlí, co? To je pravda, nažehlí sa, ale minule byla na služební cestě a toto jsem si žehlil sám. Normálně. Prý samvačku, jak se říká na Slovensku? Jo? Ježíš, ale to je moc krásný kroj, já jsem nikdy takový neviděla. Holíč, to je přes Moravu, tam. To vždycky vykládal můj muž, který bydlel v Hodoníně, takže když nebylo v maso v Hodoníně, tak se jezdilo do Holíča a obráceně. Takže je to vlastně přes Moravu, je to bezvadný. A toto je typický jako holíčský kroj, tento, co máte? Ano, to je holícký kroj. No, tak to jsou nejlepší takoví ti, kteří si je pozvete do rádia a na něco se zeptáte a on řekne ano. A já mu klidně počím svůj, to mě jako nevá. No tak dobře. A děvčata mají to, aha, pozor, děvče ukážeme. Jarmila Solaríková, pojďte. Tak toto, takhle chlap a ženská, když jdou spolu, tak takhle tvoří, to je ale že to je krásný. To je fakt moc hezky. No dobře. Takže prosím vás, a já vás mám trošku zmatek, protože Petr a Jarmila Soláríkovi, a teď vy jste, můžete být bratr a sestra, anebo taky můžete být manželé. No, to druhé je správně. Takže jste manželé. Ano. Jo? Bezvadný. Kde jste se potkali u muziky, Jarmilko? U muziky ne, na svatbě u kamarádky. A muzika došla až potom. Jo, muzika až potom, aha. A jestli pak si pamatujete, příteli Petere, kdy jste měli svatbu? Datum? No, to si pamatuju naprosto přesně. Ale mluvte na nás slovensky. To je jako klasická věta, to si pamatuju naprosto přesně. Ano. Bylo to někdy okolo roku. Aha. Ale no. ne. No. Bylo to 28. februára. Fíha. To je u vás únor, to my umíme. 28. februára 1987. To je frajer, ten si to pamatuje, úžasný. Dobře, výborně. Je to jednoduché, protože 29. to bývá vlastně ten prestupní rok. Jo, to je. A my jsme ho neměli, takže ono se to... Ježíš, ještě, že jste se nebrali 29. Jak byste, to by byl průser. Dobře, pojďme, Májovanka, to je takový jako hodně jarní název kapely. Kapela se soustředí a poslouchá, co říká kapelník. Ano, děkuji. Tak, a teď mě řekněte, proč Májovanka a proč ne třeba Letňánka nebo tak. Ano, to se nás pýtají často, protože... Děkuji za to, ano. To byla vtipná, ano. Nevoláme se vlastně podle dědiny, vždycky kapela se volá většinou podle dědiny nebo města, kde působí. Májovanka je název, protože kedysi vlastně za minulého režimu, keď vznikaly kapely, tak musel být po vašem zřizovatel. Zřizovatel, ano. Nemohla být kapela jak soukromná osoba, včili, jako jsme sami vlastně. Sami Májovanka, ale právě ten zřizovatel a slovenský zriaďovatel bylo jednotné rolnické družstvo v Senici, které mělo název 9. mája. Jo, tak, aha. A vlastně, keď to družstvo bylo jako ten zriaďovatel, samozřejmě dneska jsou to sponzory, které nám zakúpili nástroje a vlastně, už ne, to družstvo už nám nedává. Ono už asi možná není, si povedali, že už nám dali dost asi.
A vlastne protože nás vybavili týma nástrojama a aparatúru, tak vlastne na počest toho sme dali název Majovanka. Repertoár máte svůj slovenský, anebo čerpáte i z Moravy, z Čech, jak to máte? Tak vlastne, jak už ste povedala, že Holíč je, co by kamenien dohodil od Moravy, takže ten repertoár je dosť moravský, ale vlastne moravský taký na zábavách, protože my sa prezentujeme na festivaloch svojima piesničkama od nás ze Záhora a máme aj vlastní skladby a trošku fušujú do skládania. No takže, a zpíváte a vedete kapelu a teda tak vám vyžehlili krásného motýlka, že já se jdu na vás dívat, tady si sednu a ať se vám daří. Vítáme vás v Kozlanech všechny, jak tady hezky sedíte a těšíme se na to, že nám krásně zahrajete. Majovanka, Holíč. Jura, neslyšel. To nech sa vám usadí radost stolíček. Vyberte si aspoň pár, nech vás roztočá. Dnes vám došla vyhrávat Majovanka z Holíča. Dnes vám došla vyhrávat Majovanka z Holíča. Poďte k nám, hrajem vám hůru piesniček, však už sa vám nalévá barva tolíček. Vyberte si aspoň pár, nech vás roztočá. Dnes vám došla vyhrávat Majovanka z Holíča. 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 Takže vážení, jak už bylo povídané, dnes vám došla vyhrávat Majovanka z Holíča. No a my jsme kapela, která vlastně působí na dychovkové scéně od roku 1977. No a vlastně na tom našem pomezí u nás porádáme aj festivale také, jak vy to máte. A tento rok máme 13. ročník. Vlastně porádá ho Majovanka u nás v Holíči v amfiteátri. No a keby ste nemieli 30. augusta po vašem srpna, co robiť, dojdite k nám do Holíča pobaviť sa s našima kapelama, které tam vystúpia. No ale my budeme pokračovat v našem vystúpení skladbu, kterou jsem napísal se svojím kamarádem Ivanem Karasem, který vlastně tu skladbu napísal pro svojich rodičů a také vyznání k jejich nadchádzajúci zlatej svadbě. A nazvali jsme tou skladbu Rodičom
k svátku. Je to valčík a bohužel má takú nostalgickú spomínku, protože ten právě otec mojeho kolegu skladatela Ivana Karasa textara sa právě té zlaté svatby nejak o půl roka nedožil, takže bohužel já si myslím aspoň, že to sleduje tu skladbu tam někde z nebesa, dúfam, že sa jí ľúbi. Takže valčík rodičom k svátku. Dneska je za deň krásný, v něm sa skrývá príběh věrnej lásky. Jedinú sa nese veselá nutečka, zlatú svatbu majú tatíček a mamička. Sa nese veselá nutečka, zlatú svatbu majú tatíček a mamička. Sejdeme sa u vás všetci rádi, vzpomeneme na to dávné mládí. Děkujeme na vaše dobré vychování, lásku z našich srdcí nesem vám do dlaní. Děkujeme za vaše dobré vychování, lásku z našich srdcí nesem vám do dlaní. Nasledující skladbičku jsme si vybrali právě ze sousední Moravy z Podluža, kde působí v Lanžhotě vynikající pan Hnátek, který napísal krásnou polečku Pod Lanžhotem cestička. Lanžhotem cestička pěkná kamená, kolem teče voděnka, čistá studená. Ten, kdo za jí napije, jak to klítí oží.
pije, teč vodičko dolinu, pozdravuj milu. Ten, kdo za jí napije, jak to klítí ožije, teč vodičko dolinu, pozdravuj milu. Kolem voděnky nemozím jupí. Když mám cestu daleku, za krajírku jít. Kolikrát tam chodívám, s chlapcama si zaspívám. Ryk červeném vínečku, které tak rád mám. Kolikrát tam chodívám, s chlapcama si zaspívám. Ryk červeném vínečku, které tak rád mám. Tam jsem z milu stál, jedné slova tichunko se mi povídal. Čekaj na mě, má milá, čekaj na mě tento čas, však v sobotu k večeru dojdu k tebě zas. Čekaj na mě, má milá, čekaj na mě tento čas, však v sobotu k večeru dojdu k tebě zas. Tak vidím, že mnohí ste poznali tieto Rezká polečka, rádi ju hrajeme. No a musím vám povedať, možno vidím tu známe tváre, Silúvky, kamarádu tu máme hodne. Už sme dostali aj čerešňovicu. U vás třešňovicu je. Ja som to práske, ale musel som to... No chlapci, klidek, to je v trezoru. To býva tak, víte, na týchto festivaloch. Minule ve Stráni. Ve Stráni som dostal meruňkovicu, vynikajúcu. Ja som došiel do šatne a povedám, okoštujú. Chlapi, kde to je? Čo? Tady nic nebylo. Oni to normálne vyslopali. Ja som z toho nemiel nic, takže je to v trezoru, musím povedať. No politrovka, byla to politrovka, ale tak aspoň štamprlík ste mi mohli nechať. Nevadí. Ja vím, ja som ti chcel povedať, že tu vidím známe tváre a tí, ktorí poznajú Majovanku, vedia, že s nama spíva ešte jedna osoba, naša sopranistka Henrieta Palkovičová. Bohužiaľ, je čas dovolenek, je v Taliansku, zdravíme ju niekde, tam dúle až pri Rimini, či kde to je, skrátka má dovolenku, takže musíme to zvládnuť s manželkou sami, a tak my rádi tu u vás si zaspívame, no my dva. Velice rádi. Nasledujúci valčík Holubienka. Včera ráno moja frajanka uletěla, jaká holubienka. Kdo ví, kde teď holubienka létá, možná, že je až na konci světa. Kdo ví, kde teď holubienka létá, možná, že je až na konci světa.
Nádherná skladba Jiřího Zmoška, ktorý píše krásne piesničky. Bodaj by sme všetci také krásne písali. A ja tu vidím jednu tvár, nemôžu si nedovoliť spomenúť aj Paul Prekbiel. Náš kamarát ze Švajčiarska včera byl aj v Drietome, byli sme tam hrát na jaro a vynikajúca kapela ve Švajčiarsku, krásne sme si zahrali. A videl som ho včera v Drietome, ani nespomínal, že dojde sem, sú rád, že došiel aj sem, má taký výjezd, byl v slovenských Tatrách, je to kapelník jednej švajčiarskej kapele, byl v Tatrách, včera byl v Drietome a ešte sa chystá do Dřevohostic, myslím. Ja, to už bylo? Takže, ale on myslel asi sem, nepovedal, že pôjde do Kozlan. Sme rádi. No ale náš program, protože sme mieli 5 piesniček nachystaných a závěreční máme vlastne zmiesku našu, která vlastně vyprávěla o našem záhorí, protože náš interný skladatel Mirek Irša, ktorý žije tu na Moravii a už sa nevolá Irša, volá sa Záhorský, keby ste niekedy čuli, že to napísal Mirek, alebo jak mu tady říkajú, Slávek, výborne, Slávek Záhorský, tak to je Miroslav Irša, ktorý napísal také krásne skladby, jak Tá skalická brána, Tak jak teče do Dunaja Mohrava, Záhorskú dedinu a mnoho ďalších. No a z týchto skladeb a ešte aj z mojich, ktoré včil ve svojej spolupráci s Mírkem práve robíme, protože měl jsem ho pozvaného jak hostia, a to jsem vám ještě nepovídal, že máme nové DVDčko, které jsme vydali v apríli, ale nevydali, natočili, protože včil u nás na festivali ho teprve budeme krstit, ale máme ho už tady, kdo by měl záujem, je z krásného prostredia a právě volá sa Majovanka, jej hostia. No a tam sú aj tí hostia, ktorých sme si pozvali, vlastne 3 hosti sú tam, medzi nimi aj Mirek Záhorský, Staňa Masaryk, ktorý u nás hostuje z Kumpanových muzikantov. Ano, to chce postlesk, to je druhý krídlovák. Takže toho sme mieli jak hostia. No a tým tretím byl náš bývalý umelecký vedúci a dlhoročný vlastne náš kamarát, ktorý vedel Majovanku, Stano Dávid, ktorý si tam zahral až solo. Takže kto by mal záujem, máme to tady. No a právě včil je tá možnosť zaspívať si tyto známe skladby a ja som to upravil do takej zmiesky, ktorú sme nazvali Tak, jak teče. Tak jak teče do Dunaja Morava, jak sa zlatým slunkem hrozno nalévá, tak sa Slovák s Moravákem pobratrí od Pálavských kopců až k nám po Tatry. Tak jak spája Slováku a Čechů či je vinobraní a či senose, tak sa jedna nota nese trestu zem, keď všetci nad svůj život miluje. Krásná je vlast moja rodná, v ní chcem svůj pohár pít do dna. U mamky v náručí, tam jsem sa naučil, mě práv a štěstí rozdávat. Kde otec stáno zdá, o tak chcem kráčat dál.
až k vám, ani daj nebýt sám. Za úzku dřevinu chlapci zatúlajú, hledajú dřívečku, jakou tam nemajú. Poctivá dřívečka červená zahodí, takovou najdete hned na záhodí. Poctivá dřívečka červená zahodí, takovou najdete hned na záhodí. Za podovým hájem tam potkají tatama, stretli sa dívčence s pěknýma chlapcama. Stretli ich na cestce od vysokej hory, takí chlapci rostú hned na záhorí. Stretli ich na cestce od vysokej hory, takí chlapci rostú hned na záhorí. Však si ja koníčka, však si ja osedlám a potom dětinu dojedu proťa k vám. Nebudem chodívat večer u záhumní, lebo ťa, dcerečko, velice ľúbim. Nebudem chodívat večer u záhumní, lebo ťa, dcerečko, velice ľúbim. Jednu na mňa kamaráti zavolali, aby sme si pri pohárku zaspívali. O vínečku bílé, aj vínku červené, co sa rosí, ve žvánečku neskleněné. O vínečku bílé, aj vínku červené, co sa rosí, ve žvánečku neskleněné. Ahoreju! Keď sme kolem vinohradu otázali, táci usíraní notu šepotali. Hej, chlapci, dobré je, keď vínko šmakuje, však nežije, kdo nespívá, neverbuje. Hej, chlapci, dobré je, keď vínko šmakuje, však nežije, kdo nespívá, neverbuje. Tak přátelé, protože tleskáte a protože je vidět, že tady mezi vámi je spousta příznivců této báječné kapely, tak samozřejmě to je taková finta dnešního krásného odpoledne, i když občas trošku prší. Jedna finta je, že toto je jakože závěrečná, nebo byla,
A teď teprve přijde ten přídavek, ze kterého se budeme všichni radovat. Je to tak? Je to tak? Je to tak? A já jsem ten prídavek trošku změnil. No, tak ještě, že jsem ho neřekla. Výborně. Skvělý, výborný. Ale já věřím, že všetci tu skladbu budete poznat. Solo, klarinet, Juro Kolár. Zpěv Ivana, Juro Kolár. Úžasný. Velká paráda, profesionální výkon, úžasný. A ještě na té mokré trávě teda, verbířský krásný výkon. Děkujeme Májovance, děkujeme moc. Samozřejmě se loučíme a... My jsme rádi, že jsme tu k vám mohli dojít, že jsme dostali pozvání, takže se těšíme, no a užijte si ještě tento dnešní krásné odpolední. Děkujem a doviděňa. Mějte se krásně, ahoj, dovíd. Tak, slyšeli jste, že...